Odhalujeme tajnou historii zákazu piva na skotských fotbalových stadionech. Věděli jste, že jste si na zápase nemohli koupit pivo přes 40 let? Tady je důvod. A co se konečně mění? V roce 1900 se věci na finále skotského poháru pořádně zvrtly. Fanoušci vtrhli na hřiště. Všude chaos. Řešení? Zakázat alkohol na stadionech. Žádné pivo, žádný cider, jen suchý fotbal po celá desetiletí. Ale přesuňme se do července 2024 a pilotní projekt vlévá novou naději. 7 klubů, včetně St. Mirren a Ayr United, umožňuje domácím fanouškům dát si pivo, ale pouze ve speciálních zónách a pouze před zápasem nebo o poločase. Žádné pití na tribunách a budete potřebovat speciální vstupenku. Na zdraví pravidlům, že? Vláda a policie to bedlivě sledují. Pokud se fanoušci budou chovat slušně, zákaz by mohl být konečně zrušen na dobro. Takže, je to ten návrat, na který skotští fanoušci čekali. Čas, a možná další runda, ukáže.